Čau párci, já vás vítám u novýho dílu o 911. Tady s pomocí Lukyho jsme teďko sundali kola. Budeme sundávat brzdiče, protože ty se budou lakovat, takže to uděláme v rámci tohohle stavu, když to tady levituje takhle. Jo, Luky tady vzal odsávačku. Je dobrý. Je to dobrý kluk. A tady jsem zjistil, že budu muset udělat trošku jako zbíhavost. Nejspíš. Je tady 11 disk a 8 disk. No, je to pěkný, takže na ty půjde potom keramika, aby si to lépe mělo. A další věc, co jsem teda zjistil, že rovnou teda udělám i ty brzdy jako kotouče, no. Prostě tohle je teda špatný, no. A tohle to teda jako se vám může jednoduše, co je? No, tohle se vám může jako jednoduše stát, když na to budete používat jako hodně agresivní chemii, tak se vám to takhle vyžerá, je to hnusný. Takže už řeším i vlastně nápis, sehnal jsem si písmo, poměří se to, odveze se to do lakovny a nechá se to nalakovat a bude to cajk. Takže teďko tady krásně. Tady je nový tričko, hele. Ne, že mi ho za to zasliníš. Ne, že to někdo použije jako hadre, ty vole. Hele, kdybych vám přišel trošku světej, jo, tak se nedivte, mám trošku alergii. Takže možná budu vypadat, že jsem trošku najetej, ale je to jiný, je to jinak teda, jo, je to jinak. Není to tak, jak to vypadá, takže hele, teď to tady teda odsáváme a snad to bude OK. To je suchý. Fakt jo. A tohle je teda opravdu špatný, jo. Tohle je ošklivý. No, takže kotouče, brzdiče jsou sundaný. Vypadá to takhle, nic moc. Takže se to očistí. Hezky celý podběhy. Ať je to krásný. Samý tady vepředu. Tady si úplně nejsem jistý jako tím ložiskem. To je takový jako, nevím. Tu druhou stranu jsem neskoumal. No, je to takový stejný. Takže těžko říct, jinak brzdiče teda, ty třmeny se teda odvezou do lakovny a nechají se volakovat a bude to krásný. Bude to hezu. Jež to je ale hezký fejšek, no jo. Sundali jsme podběh, co tam je za hegeš. To je teda pěkně hnusný. No, takže měli jsme tady menší problémek s těma, s brzdovýma destičkama, protože na zadek, nešli se hnat, ale ještě, že známe míru z mostů, který je prostě nejlepší a dokázali se hnat. Takže tady budeme mít příští týden, možná už pátek, už dneska je středa. A teďko tady teda se pustím zase do tady té strany. Kurva, tady to je zase tmavý. Jo, takže tady zase to vypadá takhle, nic moc, spíš nic, hrozná bída, takže tady to vemu takhle krásně těmahle s těma věcma, mám tady nějaký čističe. Tím prostě, že nejsme tady na boxu vedle, tak to musím vzít růčo, používám k tomu tady ten parní čistič, který teda jako dost pomáhá tadyhle s tom, ale nejdřív toho nejhoršího si to zbavím normálně košťátkem. A potom se to postříká nějakou chemii, která to rozpustí, trošku nějaký APCčko a potom to tím párným čističem, no, že jo?
Tak my jsme se tady přesunuli na měcí box a teďko se budu věnovat vlastně diskům a podběhům, který tady mám takhle, protože kluci tam mají nějaké školení, takže já jsem si to vzal sem a tady se s nima můžu mazlit. Takže si připravíme kola, protože na ty kola, nebo respektive na disky půjde keramika. A když už jsem v tom, tak vyčistím určitě ty podběhy, protože když už to je venku, tak prostě musím, že jo, takže tak. Jo, ty disky, když budu čistit, tak samozřejmě i zevnitř, takže si tam dám iron na to, od Gionu, co mám. Kluci tady mají taky nějaký, ale já použiju od toho Gionu, protože to je novinka, tak to chci aspoň vyzkoušet, jak to bude fungovat. Jinak oni jako nejsou úplně nejhorší, ale tady to chce vyčistit od těch, takže karamelku pěkně na vrtačku a vyčistit tohle z toho. Tohle je prostě strašný, to je ostuda. Ty závaží sundat, rovnou to převážit, vyčistit je hezky tady z té strany, ať je to krásně čistý a to samý ty zadky. To teda neskutečně široký. No takže hele, máme ty kola zbavený asfaltu. Ježiš, teď jsem to rozmostřil. Samozřejmě Boris tady operuje se mnou, ale je to zbavený teda asfaltu, no mrkně se na to, jestli to je správně udělaný. A to samý jsme to zbavili tou karamelkou vlastně těch lepidel po závaží, protože se to stejně převáží, tak aby to bylo hezký. A tady teďko teda vemu tadyhle tu mašinku a přejedu to, přelíznu to, mám tady i tu malou, aby jsme se dostali tamhle na ty paprsky, jo, by to byl krásný, takže tam
a na tom není víceméně co dál řešit, takže se do toho pustíme, ať je to hotový a může se na to dát keramika, nejdřív to teda potom ještě vyvážit, potom až keramiku. Takže párci, víceméně všechno máme připravený. Máme krásný podběhy. Myslím si, že je to dost velká uchylárna už takhle jako se tím zabývat, ale velice dobré. To samé potom tady vlastně disky jsou převážený, vyčištěný, jsou připravený na keramiku, jenom se ještě znova odmastěj. A může tam jít potom keramika na to, což tady kluci teď mají jako novou. A to je úplnej nesmysl, co to vydrží, takže to jsem říkal, že teda tam dám, protože čistit ty kola od toho brzdového prachu a tohle se dá se to rovnou na ty čmeny, který snad budou teda dneska. A my jsme tady včera byli asi do 12 do večera a prostě jako jsem na to natěšený, až se to udělá a hlavně teda, jak se to vyčistilo tady. Jo. Jak se to vyčistilo krásně tady, tady bude ještě taky keramika tady na ty podběhy ještě z té druhé strany vlastně. Jo, takže takhle krásně čistý to je. To samý potom tady vzadu. Jo. To je prostě parádní jako. Za mě, hele, tady to bude líp vidět. No, tady to bude líp vidět. Jo, krásně čistý, to co šlo, ještě ten asfalt z toho sundám tady. A bude to krásný. Ještě jedna věc tady bude. Tadyhle vlastně jak jsou ty kapsy, to je stejný jako u Volkswagenu. Tak tady, tady to vystříkám voskem. To mám zase takovejhle vosk tady. Jo. To mám tady. Od likváče. Jo, takhle, tadyhle to. Takže tím to tady vystříkám vlastně, protože tady je... Tady v těch místech někam sem až. Tady. Až sem, tak je normálně plastový podběh. Jinak to tady je holý, takže tady, aby se tady nedržel bord, nebo respektive tam se bude držet bordel, tak to tady vystříkám zatím, aby to bylo aspoň trošku chráněný a bude to no. Tady vepředu nebudu stříkat nic, tady víceméně to bylo jako čistý celý, ale překvapilo mě, kolik těch věcí tady je, ale tady to je vlastně taky přikrytý vlastně celý, až sem. Komplet, je to překrytý tím plastem, vlastně tím podběhem jako takovým, takže... Takže tak no, tímhle bych ukončil dnešní video. A v příštím videu teda budeme už leštit, budeme nanášet asi keramiku teda na ty kola a bude to zajímavý no. A bude to podle mých představ. Takže mějte se hezky a vidíme se příště. Ahoj!